Čau, vítám tě u nového videa s naší Ladou, která už tam vzadu je připravena, protože dneska vyráží historicky na svoji nejdelší cestu. Údajně s bývalým majitelem byla nejdál v Ostravě a my s ní vyrazíme ještě o kus dál, protože jsem na Bazoši našel jednu věc, která na Ladě nesmí chybět, a je to retro, je to úplně nejvíc old school a my jsme se rozhodli, že pro ní zajedem. A nejedu pro ní sám, protože se mnou jede i můj taťka, takže doufám, že pokecáme o době, kdy Lady a Škodovky byly jedny z nejpoužívanějších aut, protože jich tady ani moc nebylo, že jo. Takže nebudem to obkecávat a vyrážíme. Největší radost mám z toho, že se mi nejspíš fakt povedlo naladit ten karbec, takže to drží krásně 1000 otáček. Akorát tady tohle nám vlastně nefunguje ten Econ, tam jsou ty potlaky nějak pomíchané, ale jinak to funguje skvěle. Takže update je ten, že už vyrážíme. Moje mamka se z nás dělá srandu, že jedem žigulem, tak nám nabalila řízky s chlebem, protože tak se to kdysi dělalo. Když se nezastavovalo na benzínkách, pěkně se nabalili řízky, chleba, čaj do termosky a jelo se. Samozřejmě, abychom nejeli potichu, vzal jsem i boombox, protože tady žádné rádio nemáme, takže bychom jeli potichu. A to nechcem. Jako takhle, můj taťka neví, že natáčím video a doufám, že když uvidí kameru, tak mi neřekne, že nikam nejede. Já jsem strašně zvědavý, co nám řekne o tom, jak ve podstatě v jejich letech se jezdil tady těma autama a Warburgama a tak. Podle mě to bude hodně zajímavé téma. Jinak dávám si rukavice, protože máme ten semišový volant a je to mnohem pohodlnější. Není to proto, že tohle auto má 400 koní, ale protože to je lepší na ruce. Já se tak těším na tu věc, hej, to bude úplně extrém. Já už tam celé vymyšlené, jak s tím budeme jezdit. A je to rozhodně doplněk, který na autě nesmí chybět. Na takovém autě nesmí chybět. Mám nové stěrače každopádně, protože přes ty staré nešlo nic vidět, ale museli jsme koupit jenom ty gumičky, protože nešlo sehnat celé to uchycení těch stěračů. Takže jsme koupili jenom gumičky a vyměnili je. Ono je to paradox, ale na tu Ladu se nedá sehnat až tolik věcí, jak jsem čekal. Jako jsou tu nějaké přímo jako Lada shopy a tak, ale není jich nějak extrémně. Jinak nakonec jsme se rozhodli, že vlastně ani nebudeme vařit ten diferát, takže ho necháme takhle. Protože to funguje. Doprava. To je rozdíl, co? Bez posilovače. Jo. Jak se ti líbí můj žigulík? Vynikající, nostalgie je krásná. A vy jste jezdili v čem? Vy jste jezdíte v žigulíkách? Jsem v Moskviče. Moskviče, to je starší, ještě jsi říkal, že? Jo. A to jste nějak tuningovali, nebo jste jenom jezdili? Jezdili. Tak když se moc netunil auta, ne asi? No, tuníry. Kola, koberečky na přístrojovku a tak. Koberečky na přístrojovku se nemali? A driftice nedriftilo, ne? Jo, driftilo. Jo, na sněhu? No, všechny auta měly zadní nahon. No to jo, že Škodovky měly zadní nahon, žigulíky a Moskviče to ještě pár vás, ne? A i Tatrovky. Takhle, tak Tatrovka už je hodně odskulek. No, já myslím na kleďák. Jo tak, aha. A to se driftovalo s nakladákem? Dalo se. Aha. A to jste jako v zimě, a ne, jako nejezdí jste vyloženě driftit, nebo jo? Ne. Jenom tak ze srandy, ne? Jo. A bývaly nějaké tuning srazy nebo něco takového? To jste, v té době asi nebylo, že ještě? Asi ne. Tak ty jsi říkal, že kdysi moc aut nebylo celkově. No, byly tak prázdné cesty, jak dneska. My jste se vlastně s taťkou bavili o tom, že když se třeba jeli do Prahy, tak se to auto chystalo třeba týden v kuse, nebo v kuse, chystalo se týden a pak se jel do Prahy a nejezdil se žádnýma dálnicema a ničím podobným. To v té době ještě neexistovalo. Takže se jezdilo vyloženě prostě po takových úzkých cestičkách. Jo, jo. Ty jsi říkal, že byla dálnice potom odkud až? Od Olomouce do Prahy, jestli. To už byla dálnice? Jo, jo. Takže jenom do Olomouce si jel jako po bočních cestách. No. To nebylo tak hrozné, ne? Nebylo, a když se jelo severní cestou, tak tam nebyla dálnice žádná. Jako vrchem? Jo, přes Hradec. Jo. No, máme každopádně nabalené ty řízky vzadu ještě, to jsem už říkal. To si musíme dát. No to rozhodně. No a ty jsi měl co za auto? Ty jsi měl toho Moskviče? To jsi měl s Bobem, že? Nebo jak jste to měli? No první jsem měl Moskviče, no. Pak jsem měl R-ko, 603. A to bylo to, co si pamatuju už, nebo? No, myslím, že to ještě nežil. Ale R-ko jsme měli i potom. R-ko jo. Takové tmavě zelené, nebo bylo? Modré. No modré, jo, modré.
Já si to pamatuju, jsme jeli do zatáčky s babičkou do Skorotína. A já jsem otevřel to okno, ona se vysypala v zatáčce. To si taky pamatuju. To si pamatuju, mamka myslela, že mě zabije. No a pak jsi měl co? No, pak jsem měl Fiat Uno, 1.3 v turbu, jo, benzín. Jo, to si pamatuju, to bylo husté. A počkej, ještě ta Škodovka, ty jsi měl Škodovku... 105. A to byla... Teďka se ožral s kamošema, je to ona? Jo. Teďka se ožral s kamošema v garaži a nastříkali z ní Marlboro krabičku, takže to byla normálně Marlboro Škodovka, která jezdila po Frenštátě. A všichni ji pak znali, protože to byla úplně jediná. Paradoxně si tak připadáme trošku i teď, protože jedem a všichni se na nás úplně dívají, že jedem žigulíkem. A na střeše už máme věc, pro kterou jsme jeli, ale ukážu ti až na garáži, protože jsem strašně rád, že ji máme. Já jsem ani nečekal, že bude taková dobrá, já jsem si to bude úplně obyčejná, ale nakonec se z toho vyklubala úplně skvělá věc. A já se těším, až tam dáme všechny věci, jak mají být. Už jsem si docela zvykl na ty bezposilovače, že to pohodě. Jo? Ještě jak je tam ten malý volant, no to je také blbé. No a to všechny žiguly a všechny moskviči žrali tolik, jak tady ten žigul? Jo. A tak benzín stál... 6 korun nebo kolik. Aha. No a ty jsi říkal, že Škodovka stála 40 tisíc, že? 125 stála 55 tisíc. 55. Akorát kdysi byl plat 2200, jsi říkal, že? No, zhruba. Takže to nebylo úplně tak easy. Vlastně v přepočtu se bavil s taťkou, že to je třeba nějakých 500 000 korun. Na dnešní dobu. Kdysi to bylo tak, že to nebylo, že si přišel do autosalonu a vybral si tam auto a nakonfiguroval si to. Kdysi to bylo tak, že si čekal v mé fronty. A je to, jak to bylo? Jestli na tebe dojde řada nebo? Nejdřív byly pořadníky a pak se to prodávalo, že si čekal, když měli přijít auta ve frontě. A buď vyšlo nebo nevyšlo. Na rohlíky. A buď vyšlo nebo nevyšlo prostě. Jo. A ty říkáš, že si čekal a pak jsi na to vysral. Mě to nebavilo. Musím se opět. Aha. A to jsi čekal na co? Na Škodovku? No, 125. A to bylo asi nejčastější auto u nás, ne? Ne, to byl takový faceliftovaný model Škodovky už. A tak žigulu tady bylo hodně, nebo? Žigulu bylo drahé auto. Se prodával v Tuzexi. A... Jako to jsi nekoupil normálně Škodovku? Ne. No, ale musíš objasnit spoustě lidem, co to Tuzex je, protože spousta lidí neví, co je Tuzex. Tam, já to sám nevím, tam jako vím, že jsi tam nakupoval za bony, ne? No, to bylo specializovaná prodejna, kde bylo VIP zboží a platilo se tam buď valutama, nebo speciálníma poukázkama bonovýma. Bony. A VIP zboží znamená co? Ze zahraničí. Rifle tam byly, bundy zahraniční, auta zahraniční. No, takže jak v pelíškách, jak dostal ty boty, jo? Ty černé, tak takové věci. Jo, zhruba, no. Hmm. A to byl prostě nějaký jako nákupák obrovský, nebo? Ne, malý obchod. Nebo malý, no, tak takový střední obchod. Aha, a ty bony si získal jak? No, buď na zahraničních montážích, anebo se koupili od Vexláku před Tuzexem. Aha, to jako jeden bon byl třeba... 5 korun. 5 korun, jo? Jo. Aha. A proč to tak bylo jako? Nevím, protože tam bylo dostupné zboží, které nikde jinde nebylo. A když jsi byl jako v zahraničí někde dělat, tak jsi dostal vyplatu v bonech? No, buď, anebo diety jsi dostával. Aha. A ty jsi dělal v Rusku, že? Nebo kde jsi dělal? Jo. A tam jste dělali co? Stavili jsme tam úpravnu rud. Úpravnu rud? Jo. Haly a zabezpečení pro fabriku. A tam byl stejný plat jako v Česku, nebo tam byl větší? Tam byl zhruba, co tady v Česku se vydělal za půl roku, tam měl za měsíc. Fakt? No. A to jsi bydlel jako kde? V nějaké ubytovně, nebo? Jo, tam byly speciálně zřízené ubytovny pro montéry z Čech. Já jsem se s taťkou bavil, že... Protože my jsme objednali vlastně všechno komplet jako repas brzd. A stejně to brzdí stejně. A je to kvůli tomu, že jsem se bavil s taťkou a ten říkal, že to tak prostě brzdí. Tam prostě, jo, přesně takhle. To nic a najednou to zabrzdí. Aspoň trochu teda. Trošku. Hodně trošku, no. Musíš si dávat fakt velké rozestupy a dávat si na to pozor. Já většinou řadím tak, že dávám kvality dolů a do toho lehce dobrzdím. Protože ono to není sranda vůbec. Ale mi tady neexistuje žádné ABS-ko, nic, prostě tady nic není. Tady nejsou ani brzdy. Tady jsou ani brzdy pomalu. Ale zásadní je, že to topí, pořádně to topí.
a je to pohodlné. Jako tady vepředu je to úplně super a vzadu je to úplně skvělá lavice, kde se úplně vyvalíš jak na gauči. A hlavně tady je strašně moc místa od kolen k palubovce. Takže to je úplně super. Může se nenacpali zbytečně moc plastu do toho interiéru. Ne, tak tady nic není, to je kousek plastu jenom, no. No a vy jste jezdili třeba jako do Chorvatska autem, nebo? No já jsem za Komanču do Chorvatska nejezdil. To se nejezdilo moc, že? Jezdilo spíš autobusem na zájezd takové. Do Bulharska, Rumunska. A tak to aj tak bylo nějak na ty výjimky, nebo na nějaké ty... Bulharsko ne. Bulharsko nebylo? Ne. Jak to? Chorvatsko bylo, nevím. Na výjezdní doložku, nebo jak se to jmenovalo. Takže když jsi někam chtěl, tak jsi musel vyžádat. Jo. A nemusel ti to dovolit. No jasně. Ty jsi říkal, že jsi nejezdil kolik tím Moskviče? 100 000. 100 000? No. To je husté. A investice tam nějaké byly do toho? No, každou chvilku nějaká. Jo? Jo. A tak to jsou drobnosti, ne? U těch aut tam nic není v tom. Jo, rozvody třeba jsem řešil jednou a jinak samé drobnosti. Tak tady taky, že jo, ve podstatě tady si vemeš šroubováky a prekličů sebou a jsi relativně schopný to opravit na místě. Jo, v Punčoku, kdy vypraskl řemen. Jo, to u nás byl včera strejda, my jsme to řešili. A že znovu, když ti praskl zemen, tak si vzal prostě punčochu a dal tam aspoň punčochu, ať to aspoň trochu funguje. A nějaký kus drátu, kdyby praskl náhon k plynu. Jo, to se taky stavalo? No, u Škodovky. U Škodovky? Mhm. Verku nám to praskalo furt. Fakt? Jo. Jako ale v dnešní době se nad Erko, to už podle mě není vůbec sranda. Erka už se skoro vůbec nevidí, ne? To už je... To bude drahý veterán. To je hodně raditka. Jako tady ty žikuly nemají ještě tak vysokou cenu oproti třeba tomu Rku, ale já si myslím, že to asi časem půjde do ceny. A tady ty jsou mladé, no, ty starší už mají cenu, ne? Ty kulaté. No. No, ty mají, no. Že vlastně jak to byl ten kámoš, tak jak jsem ti ho ukazoval. A tady je výhoda, že to je 5 kvalt, tady by se měli 4 kvalt, tak podle mě jedem do té Ivaně, kam jsme jeli pro tu věc. Mimochodem jsme jeli do vesničky Ivaň a to by se tam jeli tak týden, podle mě. Ne, to jelo taky, to mělo jinak posunuté. Kvalty? No. Jo. Máme známého Sama a ten mi říkal, on je policajt, nebo už není jasně, ne? Ne. Ale byl policajt a říkal, že právě tady ty lady měly jako policejní auta, že to hrozně svištělo. Ono to fakt jako paradoxně jede dobře, my jsme to zkoušeli po cestě tam a jeli jsme po dálnici a dostali jsme se na těch 130. Akorát těch 130 vypadá tak, že si myslíš, že zlítneš, no, každou chvíli. No a nechtěl bych brzdit, jako. No to ne, no. To se mě musí mít fakt rozestupy. A já si myslím, že by to mohlo dát třeba 160 z kopce, ale to už bych se upřímně bál asi. Po těch 130 byla taká hranka už. Že to... Jo, už vím, kde jsme, aha. Já jsem tu jel jednou. My cíleně jedeme bočníma cestama, aby jsme si tu jízdu co nejvíc užili. Aby jsme vyzkoušeli, jak tuhne v zatáčkách řízení. Jo. To vždycky se připravuješ na každou zatáčku úplně, co to jde. Ale na sněhu je to sranda, když se s tím driftí. To nemusíš být točit volantem, ne? Stačí přidávat plyn. No tak a tady je hlavně hrozně malý rejt, to si musí dát bacha. Ale jinak je to jako srandovní s tím jezdit. My jsme teda tady dali tu sedačku a ten volant, aby jsme se posunuli co nejvíc do té pravé strany k tomu volantu, protože fakt já to nechám, jako proč to montovali z výroby tak, že si řídil a pomalu si seděl jako, jak kdyby si seděl u spolujezdce. Teda naopak, u dveří a volant byl jak u spolujezdce. A co říkáš na skořepinu? Luxus, ne? Jo, vynikající, jsem zvědav, jak jsi to vylez. To je docela problém. To je docela problém, ale je to pohodlnější, protože jsme tu sedačku naklonili trošku dozadu, tak se tom sedí mnohem líp. A akorát je to horší s tím volantem, no, že nemáš prostě velký kus volantu, aby si s tím mohl manipulovat. Ale co si zvykneš, nemusíš chodit do fitka potom. To je vůně. Vypínáš na světla? Jo, tady. Tady vypínáš. To jsou světla, to jsou mlhovky. Ale to? Automat. To ne. Jak automat? Že to samozřejmě. Ne, to nemá nic. To nemá nic. Jinak tady vlastně regulace tepla. Tady to akorát jsme nepřišli, že... Nevím, proč to nefouká tak jako úplně horké. Tady vlastně nastavování toho větráku. No a jinak tady nic není. Teďka říká, že tady nejspíš byly repráky, nebo patří repráky. By mohly být. Ale my tu nemáme rádio. Takže je nám to vlastně úplně k ničemu. No jo, je pohodička. Žádné McDrivey, ale pěkně tady řízeček
s chlebíčkem od maminky. A co jsi říkal? No, že to je úplně skvělé, jak ten motor se odráží okamžitě na kole a na autě. No, protože to není žádná elektronika. No, jo. Všecko je prostě tak, jak má být old school pěkně. A funguje to ale parádně. Funguje to luxusně. I ten podvozek si říkal, že je úplně luxus, ne? Boží. Fakt, když přes přejezd a prostě to přepluješ jak loď. A hlavně se ti tady nemůže posrát žádná řidicí jednotka. To se nemůže. Protože tady žádná není. Se maximálně ošoupat palec v rozvaděči. No, tak tady je pár relátek vlastně a co? Pár kablů. A tím to hasne vlastně. Tady nic není. No a motor tam ještě. No jasně. No. Tady ten je hlavně v super kondici, to mám radost. Ani olej ty neteče. Ne vůbec. Já jsem vlastně, když se Lada dovezla, tak jsem měnil olej. A než jsme jeli samozřejmě, tak jsem dělal servis a ještě jsem ladil jsem karbec, ať to drží otáčky. A neubylo nic vůbec, je to prostě na disce Max furt. Luxus. Takže úplně super. Právě jedem do toho kopce, o kterém jsme se bavili. A Žigulík zrychluje. Takže je to dobré auto. Vynikající. A bere to i na pětku. Jo, ale už je to zrychlejší. Ale už to nezrychluje. Ale už jsme nahoře. A ty jsi říkal, že jste dělali soutěže. Kdo dojde na to, že? Bez rychlosti, co nejde o spinu. Ne, dělají soutěže, ale dá se dojet až do města skoro. No já jsem jednou dojel až za Molku. No. Až za Molku úplně, to jsem jezdil s Tomášem. A vlastně tady jsem vyřadil a dojel jsem úplně až za konec města za benzínku. Sice jsem jel úplně pomalu, ale šlo to. Tam, tady jsou krizové ty zatačky akorát projet. Krizové Siberka, já nezměřím. No, to je pravda. To je pravda. Jinak to je teda ta pendule. To je vlastně, tady je Frenštát a hned za kopcem je Rožnov. Jaký mezník mezi těma městama. Paradoxně se říká, že když tady prší, tak v Rožnově svítí slunko, a když v Rožnově svítí slunko, no teda naopak, když v Rožnově prší, tak tady svítí slunko. Ono to, ty hory to tady drží. To vidíš i teďka, že ty hory to drží. Teďka pořád jede na neutrál. Kolik máme? 50. A furt jedem ještě. Dodržujeme rychlost. Já si myslím, že nevyjedem tady ten kopec, ale možná nebyli moc rozjetí. Zdechnu to. Jo? Však když tam dáš kvát, tak to nastartuješ. No. Jo, já jsem tak roztlačil, když mi nefungovalo. Tak jsem se roztlačil z kopce, zařadil jsem kvát a rozjel jsem se. A tohle si myslím, že nevyjedem. No tak to nemůžem dát ani nahoru. To dáme, ale s limačím tempem. Nedáme. Dáme. Fakt. To se rozjede zas. Ale furt jedem. Kolik jedem? 20. A teď se to rozjede zas bomby. No a tam to už nemůžeme vyjet, podle mě. Ne. Hlavně nás probrikne ten zezadu asi. Tomu se to asi líbit nebude. Tak, už jsme dorazili domů. Vítejte na půdě teďka. A musím se tady nějak proplazit. Já ti hned ukážu, proč jsme vybrali to, co jsme vybrali. A kvůli čemu hlavně zde. Je to tady. Na tohle jsem se těšil extrémně dlouho, protože tohle jsou ještě staré, poctivé saně. Yes! No pojďte, holky. No pojďte. Yes! Tak, teď se musíme nějak dostat ven. No dívej se. Ježiši. Tak. Hochu, to jsou poctivé saně ještě. Počkej, mám je zkusit spustit potom. Máš? No. Hochu. Ty jsou, co? Jak má ještě tu skluznici, dívej. Jo, tak to je luxus. Tak to je luxus. Jako zasloužili by si asi trochu peče, ale nebudem na nich jezdit. Každopádně už ti konečně ukážu, proč jsme dneska dělali tenhle výlet. Možná už ti to došlo, možná ještě ne. Ale koupili jsme tuhle zahrádku. Je to rozkladací, takže se dá pěkně složit. Určitě si někdy ukážem. Krásně tam sedí. Je bytelná a pevná. Tohle se dávalo hodně na Škodovky. Pan říkal, že i na Žiguliky. A
Já jsem strašně rád, že jsme ji našli. Hochu, dívej se, jak tam padli, jak ulité. No tak to je nádhera. To je nádhera. Tady si pěkně zasekli. Tak. Co? Takže řekni, že to není krásné. To je luxus. To teďka zlepšilo aerodynamiku toho auta tak o 50%. Paráda. No a kraje tam bude muset přidělat, no. Ale vzal jsem pomocníka, který pomůže v každé situaci. A tím jsou veska pásky. Takže jdem na to. Předtím, když jsme jeli, tak nám ta zahradka hučila, ale teďka, když máme ty saně, tak to řve normálně. Já jsem zvědav, že doufám, že to ty saně vydrží, no. A jak hodnotíš dnešní výlet, dobře? Vynikající, já jsem nadšen. Musíme zás někam příště. Jo. Příště musíme dát ještě víc. Půjdeme do mostu příště. Do mostu, dobré. Do Prahy bychom mohli někdy dát. To bych možná někdy hecnul. A nebo vletit do Chorvatska s tím. To bych nedal. Ne? No. Já bych to hecnul. Vyjel na motorce za tebou. Ve čtyřech v Žigulíkovi. S dřískama a s okurkama. Jo, jo. No ale je to husté. Já jsem hlavně rád, že jsme se dozvěděli spoustu informací o tom, jak to kdysi fungovalo. Tak jo, už zase míjíme pole plné ovcí, jako ráno. A to znamená, že náš výlet dneska končí. Takže bych ti chtěl poděkovat, že jsi to děláš do konce. Dík taťkovi, že jel se mnou. A doufám, že se vidíme u dalšího videa. Takže měj se hezky a zatím čau. Čau, čau. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a muck, or you're doing blood, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.